Zdravím všechny naše posluchače a posluchačky. Dnešní díl nemá číslo, protože je to díl bonusový. Jak vidíte tady přede mnou, máme tady DC Boty Striker. U jejich vzniku byl i jeden český skejťák. A dneska se hlavně o botách budeme bavit s Petrem Horvátem. Čau Petře. <laughs> Čau Tome. Ty <laughs> tak to jsi tady po druhý dobrý, ne? Ty vole, úplně čumem. Zinit si, zasloužil jo. <laughs> Dostal si druhou šanci, Přesně. Tak... Jako. Uh, máme tady, jsi tady po takže se tě nebudu ptát na skate tak se tě zeptám, jakou si jsem třeba měl cestu. Ty ve nádhernou. Jel jsem, jel jsem od kamaráda, který je teďka zavřený v bounicích. Uh -huh. Takže jsem jel z psychiatrický léčebny sem. <laughs> ne, ne, ne. Tam no, ne, jako když jsem při odchodu, když mi říkala ta paní, jako, já jí říkám, mohl byste mě pustit a ona, a vy jste kdo? A já říkám, já jsem ten, který přišel navštívit toho, kam já, jako toho člověka tady a ona, a ah, ok, do, dobré. A já, o, oh. jsem čekal, že ona a pak mě pustí nějaký týpek. Mladý hrozně, 16 letý nějaký kluk, nějaká, já nevím, jestli to byl kluk, holba, holka, nevím, co neviděl, ale... Ano, a pak jsem se měl za tebou, prosím tě, autobusem, metrem, tramvají a autobusem. Co je dobrý, ne? Krása. Musíš jezdit na dovolenou. No teď jasně. Byl jsi, jsi někde na dovolení třeba? Jako tenhle rok? Tenhle prázdniny. Ne, nebyl, nebyl. Byl, ne, nebyl, nebyl. <laughs> ne, byl, nebyl jsem na dovolení. Dě, děti byly, ale já nebyl. Než se dostaneme k těmhle DCčkám, tak se jdeme bavit úplně od začátku. Jaký byly tvoje úplně první boty, takový jako, který měly značku? No, každá ta bota, co jsem měl, byla měla značku, ale... <laughs> <laughs> ale... ale, první boty vlastně, který já jsem si, tak jsem si koupil od Sucháže tenkrát. No, a to byly, no mé axely ES. Jako jetý. Je, no, of course, že jo. Pré, nejlepší boty, horové, dělej, dnes si koup. 600 a já, počkej, ale ty, jako dítě díra na podrážce a on, to nevadí, tam dám šugu, než si to koupíš. A já, OK, tak jsem řekl rodičům. To, takže od že jsem měl vlastně ESK první. Takový hnědý, prostě hnědobílý, který podle mě celou zimu na Strahově, pak mě je dal na hře, že jo. A, a pak, pak jsem vlastně pak už to bylo, jako to tak se tak střídalo vlastně, víš co, že a pak mi vlastně koupil táta ty vlastně ty nové boty, že? Jak dlouho ti ty boty třeba od sucháče vydržely? Ty vole raketu právě, co? Docela, No jak se používala že jo, jak se používal šuga, tak to prostě drželo, že jo. Vlastně. To jsem se chtěl zeptat, jestli no. si používal jako jo, jo. vteřinový lepidlo na švy, šugu. To až potom vlastně, to jsem, a by the way, to jsem se možná naučil od tebe, hmm, já. <laughs> <laughs> já vždycky dám si ty vole, říkal, ty vole, mám něčem pravdu, jo, ale to už bylo u těch novějších, ale u těch starších, co se vlastně kupovalo po lidech, víš co, mezi sebou vlastně, co bylo na Stalinu, tak, tak vždycky mi to vydrželo třeba tři měsíce, víš co? Zhruba. Nebo, no, tak jako víš, to byla už je ta bota po někom, že jo, takže ve v podstatě tři měsíce jsou, zase jsem řekl ve svým podstatě? Ve svým podstatě, <laughs> ve svým jo. podstatě sobě. Ne, tři měsíce to bylo, no, asi, zhruba. A jako kobercovkou jste si ještě neoblepovali? Ne, to ne. To už ne. To ne, to ne. Už takováhle nouza nebyla. <laughs> to, to, 93 nebo kolik, <laughs> Teďka jdeme k tvým sponzorům na boty. Jaký byl tvůj první sponzor na boty? Můj první sponzor na boty byl od první distribuční a to byly boty Reef. Jsem To, to je, je nějaká brazilská firma, to ne? To byly na reklamách takový ty holky v plavkách? Jo, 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 akorát, že k těm botám nedávali ty holky. Že? No, no, víš, no. takže to... Já no, jsem si říkal, ne, já bych chtěl tu, tu surfařku tam, jak tam... A ne, ne, ne. Takže já jsem měl vlastně od toho, no. Od Honzy Mesteka jsem měl uh, boty Reef, a potom, potom, to byly vlastně moje první boty, které jsem měl zadarmo od nich, ale v těch jsem jezdil fakt jako chvilku. Že pak to vlastně oni, možná tu distribuci v pořád měli, ne, takhle myslím, jako tu distribuci, ten rýf pořád měli, ale já jsem pak měl od toho pána e božuta, Něco měl? mi to jméno říká, Vánc Měl bota. je to možný. tady, tak jsem od něho dostával boty. A on to měl, víš, jakoby, když jdeš na letiště, tak tím směrem, tak jak je, nevím teďka, za tu, jak se tam dřív i skateovalo. pamatuješ na takový to místo? Když jsi vyjel Evropskou nahoru, jak A je teďka KFC. Sur, surfe. Přesně, tak tam. Tak on takhle za rohem vlastně měl nějaký, jakoby ten sklad jeho. A on mi dával vlastně první, takže můj oficiálně nějaký první sponsor byl Vance, no. Teď si ale chci ještě na ten rýf na začátku, kolik si třeba dostával bod od rýfu, nebo jaka, jak vůbec probíhala ta spolupráce, co po tobě chtěli, kolik ti dali, byl si spokojený? Ale jako co po mně chtěli, chtěli akorát, abych to nosil a v tom skateoval vlastně, že jo. Nebo co po mně chtěli, já nevím, já jsem ten čas, to, přes to léto, já jsem byl vlastně s Pindou, víš, Dreadlock Masta, Nebys, <laughs> jasně, Dreadlock Masta, víš, tak s tím jsem byl, s tím jsem vlastně trávil celý léto skoro, dá se říci, já, protože on měl tu distribuci, že jezdil tím autem, a tak jsme vlastně jako spolu jezdili a... a no. Ty jsi jezdil s ním autem? No. V tý, věc, jako jsme rozváželi, že on dělal vlastně distribuci i v zápětí, jako by tomu, že rozvážel vlastně tý, od té první distribuční ty věci, tak já jsem s ním jezdil vlastně a, a pak dělal vlastně spíkra. že to si všichni pomoze. nic, Díky měl. A když si dostával ty boty, opravoval jsi si ještě nebo to už Ale tyhle, tyhle, ne, tyhle ne. Já jsem měl jeden tak, jeden, to byl jediný pár, který mě se líbil a to bylo, že vlastně tady kolem té, kolem, špičky. kolem tý, ano, špičky, byla guma. Takže to, a já jsem, ne, já hlavně nejsem jako typ, který by to, tu botu zničil, že jo. Hned. Jsou lidi, kteří, víš to třeba jako Ed, tak ten, když udělal tři flipy, tak měl okamžitě díru tady hned jakoby u toho palce. Jako že? Jára Pešek. Jako přesně, jako Jára, přesně. A já ne, já jsem vždycky jako, v obro, jako v obrousu, že a díky tomu jsem si dal, že jo, ten, že jo, vteřinovku a, a, nikdy nic. Jo. Že mi to vydrželo raketu dlouho. A kolik zvodník třeba dostal bod za rok? Ale já jsem za ně, já jsem za ně, no, to bylo maximálně, co jsem za tak rok a, a já nevím, třeba kolik jsem chtěl, hele. Jako, kolik, jako, jak jsem to projezdil, že jo. A prodával si už v té době, nebo ještě ne? Jako co, boty? No jasně. No jasně, takže že jo, to, to je okamžitě, že vždycky frajdu z ulice. A kolik jsi teda potřeboval? Jsi <laughs> vždycky já co to je, Říkám, neboj se, more, to jsou dobrý boty. <laughs> a frédu, okay, OK, A pak, co to je za lodě? <laughs> Říkám, ne, jsou dobrý, vyzkoušej. jak ví, jako. A kolik jsi potřeboval v té době úplně na začátku, jako troje třeba za rok nebo víc? No, něco takový jídlo čtvery. Ale v, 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 v mém případě šestery. <laughs> a, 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 a. <laughs> ne, Kápe. chápeš, ne. byl hodně na letný. No, přesně. Že. Takže, takže, jako moc ne, fakt, fakt, málo, málo. A jaká byla ta fáze, jak si říkal, jestli pak jezdil za Vance, jako že odcházím z Refoodu za zavance, jako jak, co na to říkal Mestek třeba, nebo něco jako Ne, ten na to neřekl jako vůbec nic, on byl, on byl rád asi nějakým, nebo rád, já nevím, jestli byl rád, ale nevím, neviděl jsem od něho, že by jako byl něčím zklamaný, nebo něco takového A co bylo lepší, jako že jsi šel k vancu od reefu? Co byl ten, no, jako, co... že jsi řekl, tam? No, asi, asi, ta bota, jako, víš co, že, že ten reef pro mě nebyl skateový. Že... Ty jsi na takový ty šlubky. No, no, no. Za prvý a za druhý jsem v tom neviděl, jako, že by v tom někdo někdy jako jezdil. Jo. A ten vanc jako, má samo o sobě nějakou historii. Takže mi to přišlo, že se k tomu víc hodím a, ještě, já nevím, jsem uší kalhoty, já nevím, jako víš, se bylo takový, jako z toho, z vlastně začínajícího repu vlastně do takového toho jako punku rádoby, já nevím, tak to mám říct. a my spoustu záběrů máme spolu natočených, že jo? nespomínám si, že jsi měl rýfy někdy. Já člověče taky ne, ale protože mi bylo, ale že mi bylo málo, že jo. Že mi bylo 14, 14, 15, 14, 15 a pak vlastně, když jakoby v těch 16 jsem měl ten vánc a to už jsme si jako točili spolu. A když jsi natočil s chvítlem ten Black Rabbit, to ti bylo kolik? To jsi byl takový široký, jako široký no, kalad, No, tak to je? mi bylo 13, jo. A to už měl ty rýfy? Ne, to jsem měl kostony. Um, to, chtěli, to chtěli všichni. To chtěli všichni, co? no. Ale mám tam, mám tam záběr. Třeba mám fotku, to je úlet vlastně. Mám fotku v nějakém časopisu tenkrát, nevím, jestli to fotil ten že? Chofik. Počkej, je uprostřed sekvence aspoň tři triky. Tři, no, tři no, fáze triku. Tři fáze triku. Tak, takže jenom jako rozjezd, pak jako kick, <laughs> pak nic a pak jako dopad. <laughs> že? A zase odjezd. Nejlepší sekvence Eva. Ne tak mám, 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 jeden, mám, jednu fotku, kde to, kde dělám flip, pamatuješ si na takový to, jak byla ta skateová hala v, v, cípu? Já tam nikdy nebyl. Já jsem tam nikdy nebyl, to vím, ale pamatuješ si na to? No jako pamatuju. Jo, tak tam mám právě z toho fotku, kde dělám flip přes tu pyramidu a mám ty rýfy na sobě. Mestek úplně, ty vole, víš co? Vyplatil se. Super, ty vole, víš co? Já nevím, podle mě to takhle dřív ani tak jako nebrali, víš co, že nebo takhle nebrali. Myslím si, že tomu Mestekovi jako na tom tolik nezáleželo, jako o nějaký tý reklamě spíš chtěl jako, jako, jako Tomáš, jako, jako Tomáš ten chtěl, taky ti dával věci a kde to kdy jako viděl ve v podstatě, krom těch závodů, že jo. ti dával boty taky. Ne, Tomáš mi dával spoustu věcí, jako, jako v procesu toho mýho skateboardingu, vždycky, když jsem potřeboval, tak mi Tomáš dal cokoliv, co jsem chtěl, vždycky. Jak skatey, tak kolečka, tak treky, to, co jsem mu jako, víš co, A pak jsem vlastně začal jít za volkom, takže to už pak jsem byl úplně žil v rodině, takže to, víš, takže to, Tomáš, to, to, to je zlato. Tomáš je táta, že jo. Jdeme teďka k tomu DC, konečně se dostaneme. Tenhle díl bude asi o něco kratší než klasické, ale Petra už jste viděli dvě hodiny, tak už musíte být jeho nabažený. Tak kdy, kdo, jak, proč je poprvé oslovil, aby si jezdil za DC? To mě zajímá a určitě všechny tady taky. Ale bylo to tím, že když já jsem jezdil za Elis, tak já jsem byl někde na nějaký tour s Volkomem. Myslím, že v Biarritz. A do toho mi volá Simon a říká mi, přibrali jsme novýho jako jakoby novýho ridera A je to Ruben Garcia. Jo. A jsme u tebe jako, tak řík, jedeme do Prahy, my na tebe počkáme, že víme, že se vrátíš prostě za pár dní, že? Tak já, tak jsem volal tátu, já říkám, tati, hele, přijede, přijede, přijedu tam dáni a, a chtějí klíče od bytu. A oni, tátu, okay. a táta, OK. Takže tam, že jo, jeli a otec, na, na mluvil italsky, že jo, táta. <laughs> Simon tam, co? <mezo>, že oni <laughs> že si rozuměli, jako. A oni vlastně byli, kde já jsem vyrůstal, vlastně v Kamenický na to je Ruben úplně jako ty vole, tady já to prostě nedám, že, jako ty co, co, to je, zabit, bylo tam prostě dvě místnosti, že jo. Tak takže tam, takže frér, jako mu objednal nějaký hotel tady, kousek a byl tady a nebyl s ním spokojený vlastně, že se sebral a odjel pryč. A on vlastně, protože chtěl, už měl kontakty s Kelisem a s Dirdekem hodně. On dělal ten evropský DC, nedělal to ten letý? Jo, jo, právě, že k tomu se dostanu, právě, že on, to, on, už měl tu nabídku právě, když už jsem přijel do té Prahy, že to chce dělat. A chtěl počkat na mě, ale nevydržel to v tom mým bytě, že jo? Nebo, jo. Jo, Takže se sebral a jel prostě na vlastní, jel prostě do prdele. Vrátil se prostě do Barci, jo. S tím, že my jsme potom vlastně odsaď tam potom jeli všichni jako do té Barcelony. No a on vlastně přišel s tou nabídkou, že se asi myslel za Soltech Technology, což bylo... Jo, jo. Já jsem se z za etnís a z toho etnís vlastně jsem přešel jakoby do S. To se ale přeskočil, skončili jsme u Vanců a vůbec si neřekl S etnís. No, no, to bylo, tak to už, to se tak jakoby, že jo, to, to, jsem jezdil za to Vanc a od toho Vanců jsem potom, to už nebylo vůbec je, je, žádná distribuce odsať, jako, to už potom začalo jakoby z Evropy že nevím, v nějakých závodech, nebo kde si jako nějak v způsobem si mě všimli, ale najednou jako vím, že prostě mě fé přináší prostě etnísy, že jo. Že oni tenkrát, si se pamatili, že dělali etnís jako Sal Barbír, že jo. oni no, to že... jako otočili, že jo. Nebo bylo to S, pak to bylo etný. víš, mi přináší tyhle ty boty auto byl Martin Karas, jo? Že ten tam dělal rozhodčí, jo. Díky mě. <laughs> ne, <laughs> ne, úradu, se... ne, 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 <laughs> ne, prostě to bylo tak, že jako víš, já jsem neuměl moc anglicky, takže mi vlastně jako by v tom pomáhal a dělal tam svoji práci. Tako. A oni mi vlastně nabídli to, že bych jezdil za to Soul Technology, víš co. A u toho oni mi dávali tenkrát nějakých, nějakých, 200 euro. Měsíc za měsíc. No, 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 Plus boty neomezeně a všechno. No, přesně tak. Plus, jako co, co jsi chtěl, že vždycky, když jsi si objednal boty, ale víš, když si objednáš boty a přijde ti prostě 13 párů, jako, tak když si máš vůbec další za rok, víš, jako to je prostě, takže to rozdáš, no víš co, jako prodáš, rozkejtuješ, roz ne, tak vždycky si necháváš ty, vždycky ty nejlepší a ty zbytky prostě buď to dáš, nebo prostě, tak máš spoustu kámošů, že okolo sebe v tu chvíli. Takže si v té době jako na letní byli tví kámoši dobře rozeznatelný, jo? Že no jasně, to boty. je jasný, to je jasný, to určitě. Ale bo to nejde, bo tohle to, jako to, to je takže jsem měl za tohleto Soltech Technology a právě Ruben jako se mě zeptal, kolik, kolik za ně, jako kolik bereš ty, a kolik ti vůbec dávají. Protože ono, se, ono je známý, že ten, ten Soltech Technology neplatí za stolik, jakoby, jo. nebo uh, nedával těm jezdcům, protože oni měli hrozně velký tým, evropský. Mě třeba 20 nebo 30 jezdců jako v tu chvíli. A ty většinou ty jako top si jako drželi jakoby blízko, ale stejnak. Ani jim jako nedávali ty, když řeknu ani ne polovinu toho, hmm. aniž jako to, co, to, co vlastně mi nabídlo to DC, jo? Takže ti nabídli 400, jo? Ne, nabídli mi 1000 euro. To je to je dobrý. No. 1000 euro a... plus neomezeně jako všeho, co, co, chci. A to byl DC, bylo jako první firma, kde si podepsal smlouvu, nebo to už jsi měl třeba u ELIS? S Elisem jsem nikdy žádnou smlouvu nepodepsal. Ale ze Soltech Technology, jo. A první vlastně smlouvu, kterou já jsem kdyby podepsal, byla s Volkomem, když bylo 16. V 16? Nemohl ne, podepsat sám, ne? Ne, ne, to taky musel podepsat můj táta, to za mě podepisoval. Protože, víš, jako, ale. A to už jsem bral, v 16. jsem dostával 200 euro od, od Volkomu. To bylo jako první, co jsem měl. Bylo ještě euro za 30, ne? No, a něco jako jídlo. No pětá možná. <laughs> Či myslíš, že to bylo, že tě jako si, si, tě vybrali z toho DC, nebo jak se o tobě doslechli, nebo přes Elis, Alice, nebo viděli nějaký profil, nebo spíš slyšeli? Myslím si, že díky jako tobě a, a, a tomu, co jsme dělali tady jako na Stalinu, že jo? A potom, že ty lidi se jezdili na ten Mystic Up. Protože ten Volkom vlastně přišel díky tomu, že jsem, že jsem přijel v FF na tur s Volkomem, že jo? Pak tady byl přece ten Alexis, ten tady taky nějakou dobu byl přece mezi náma, pamatuješ, ten fotograf, mm -hmm. a ten jako taky nějakým způsobem tomu jako pomohl, protože to jako snažil se mi pomoct, byl to jako fajn chlap a... a takhle si myslím, nebo já nevím, a pak jsme přece spolu jeli do toho Lausanne, ne. To jsme taky jeli, jeli, no. No, že přece jsme udělali, že jo, nebo jste jako udělali tu firmu, že jo, Impact, což bylo největší top, že jo. No, to je jasný, to jsme, to jsme debilové, jsme vůle, to u toho nezůstali, teď jsme mohli být normálně ta band víš, co byli úplně v klidu. Přívěšek na klíčí, no, band možná <laughs> tak, no, já dá impact, víš. Ne, takže, tak. takže, takže, tak vlastně, a pak to už si, já nevím, jestli to pamatuješ, tak tam no, přece my jsme tam sice přijeli. Já si pamatuju Elis. já si nepamatuju DC, jako jak, jak to vzniklo. No to, to, vzniklo vlastně, jsem to úplně celý obrátil nějakým způsobem, ale to vzniklo díky tomu Rubenovi, no, který vlastně začal jít za to Elis. udělalo se mu pro model hned, že jo, to byl ten Ruben Garcia Legalize, taky ten zelený. A on, protože jsme se pak přijeli do té barci, kde pak jsme strávili třeba tři čtvrtě roku, tak on mi tohle to nabídnul, protože on byl v kontaktu s Kelisem, s Dirdekem, a co jsou ty hlavní, jakoby mm -hmm. toho všeho a pak je, ten, jak musím na ten, jak jezdí v lety ty. Ken Block. Ken Block, no. Tenhle ten díl, jsem potkal, to je hrozný zabiják. Máš auto? A říkám, no, mám pandu. <laughs> Fiat, tam. What is that? říkám, <laughs> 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 shut up. Víš, že mě říkám, what the fuck, man. You don't know what is fucking Fiat Panda. <laughs> Nechali počít na nějakou ginkamu, ne, minus man. jedna. Ne, to vůbec nevěděl, to bylo pardon. Řekněme, jak to dlouho trvá od doby, když začneš jezdit za, za takovouhle firmu, k tomu, než ti jako vyrobili ty boty. Co se všechno musí stát, aby prostě si v tom týmu řekli ty manažeři, ten Ruben nebo někdo, Petr si zaslouží botu. Bylo to jako, že ty si říkal, já chci botu, nebo oni ne, ti řekli... Ne, to vůbec mě to ani nenapadlo, že bych někomu říkal, já chci botu, víš co. Já byl rád, že jako jsem, že dostávám vůbec ty věci zadarmo a v takové množství, to bylo fakt jako tomhle, to bylo, byly bedny prostě, to byla raketa. Mně si žádný nedal dísíčka. No ale protože jsem tady nebyl ve svým podstatě, že jo, to si také musíš takhle říct, že jsem tady nebyl. A, a kdybych byl, bych ti toho dal raketu, že jo, vlastně jak máš o číslo menšího než já, jo. Takže... Věc spal. No, je, tak ty je, Ježiště. no ne, ale je to, je, prostě k tomu se dostaneš asi tím, že s těma lidma prostě trávíš spoustu času, skateuješ, že jo. A jak to dlouho trvalo u tebe? O toho, kdy ti řekli poprvé ten Rubén? dva roky. Dva roky, než mi řekli, než mi nabídli tohle toho. A kolik si pro ně toho, jako kolik si třeba natočil videí, nebo kolik si měl reklám, bylo to jako nějaký ranec a furt se jako progres šel nahoru, že tohle řekli? No asi v té době, jo, že jo, tak když oni mi to řekli, tak mi bylo nějakých 23, když mi to udělali tu botu. No co jako 22 možná, víš uhum. co, možná ty tyvole, ale nevím, teďka jsem úplně jsem ztracený v tom v čase, ale trvalo to chvilku, dá se říci, že jo. Ale jako, ale to, to je prostě u toho, ale oni tě tam vidějí, takhle to chci říct vlastně, bylo to po tom, co mi vyšlo to ELIS video, to Hookers, to je pravda, yeah. abych zase jako to, jo, bych to ne, nějaký confusing, takže to bylo vlastně potom, co mi vyšlo to Elis video, tak na to konto oni řekli, hele, OK, teď si to zaslouží ten týpek, aby si dostal, aby dostal botu, jako asi to nějak bylo, jakoby řečeno, protože oni čekali, oni už mi to nabídli předtím, uprostřed toho, když já jsem natáčel to Who cares, jo, mm -hmm. ale jak jsme byli jako rozcest, nebo ne, jako, ale jak jsme přesto, jak říkám, OK, ty vole, to nezní jako špatně, ale já říkám, ale já vlastně mám, ve většině záběrů, jako v tom ELIS mám jako esy že jo? Když si všimneš, no, ale, ale pak ke konci, když si všimneš, tak už tam mám jako DC, že jo? Jo, jak, Víš, že to. To vzniklo prostě během toho natáčení, Během toho videa. natáčení, jo. Ta nabídka vůbec, jako těch peněz, že v tu, v tu chvíli jsme to prostě potřebovali, jako celkově, jak jsme žili, jsme to potřebovali, že jo? A v té době mělo DC Evropa nějaký tým, a chci se zeptat, byl se jako první nebo poslední, kdo měl svoji botu z toho týmu, nebo jediný? Já byl, no byl Ruben, já, ten Henning a Jody Smith udělali jako tu botu. A všichni jste měli každý svoji? Jo, jo. Přesně tak. Jaký je to vůbec pro malou cignu z letný, tělo, ale prostě se, se jako dostat tělo, do DC a takhle, vlastně prostě vlastně do DC, jako nebudu se dělat, že si procestoval s nima, ale jako tady ta firma, to fakt už bylo jako jméno, že jo, to nebyl Reeve. Ne, tak nebo? já měl taky jméno, ale. jako přízrak z tramvají nebo. Ne, ne tak, hele, ne, já jsem, Ono ve finále to je jako podle mě úplně u všeho. Ve všem vidíš hroznou velikost, ale potom, jak se do toho dostaneš, tak vidíš, že ty lidi jsou normální ordinary people. Jo, jsou úplně stejní, jako seš ty. Ne, víš co, akorát, že mají nějaký, jako, mají prostě, někde mají o trošku víc nějaký talent nebo něčeho, že umějí dotáhnout věci do konce. Já si myslím, že spousta lidí, jako, co žijou mezi námi a všichni jsou, jako, víš, mají spoustu talentů, jako, dokážou hrozně věcí, ale nejsou ty, který, že ty jenom ty jedineční to dokážou pš, tam dát tu tečku jako na tu tabuli, když to řeknu. Víš, co myslím? To no, mi napadá otázka, na co si myslíš ty, že máš ten největší talent? Já? No, na, na, na průser. <laughs> <laughs> A měl jsi tenhle nějaký talent z lidma z DC? že se stal nějaký jako super průser? No to to víš, jo. Nemyslím, jak jsi říkal minule, jak, jak, jak to skončilo, jako jestli do toho Stuttgartu, nebo kam jsi to říkal, jo. ale myslím, prostě nějakou, nějakou píčovinu, nějakou historku, co bys tady mohl pustit na lidi z evropského DC, který tomu určitě tomuhle podcastu nerozumějí, tak jim to nikdo nepřeloží. <laughs> ne, měl jsem spoustu, měl jsem třeba, že tenkrát se to PJ Led, jako Brian Wenning, uh, ještě tam byl Anthony, že jo, Stevie tam vlastně byli v tu chvíli, Colin McKay, že jo, Danny Wade nepřijel a byli jsme v jednom obrovském baráku, prostě na, jako na univerzitě jsme bydleli, víš Jako v zemi, nebo kde to bylo? V Barceloně to bylo, víš co. A, já, a někde, jsme se, někde jsme se jako trošku cinkli, že jo? Všichni, ale pak, nebo takhle všichni. Jediný, kdo prostě nešel, že jo, byl, vlastně já jako s Wenningem jsme se cinkli víc, než všichni ostatní, že jo. Všichni už pak jako doma tohle a, No a já jsem, já slyšel, jsem že jsme šli do toho baráku a já jsem jel víte, Myslel jsem si, že bydlím ve třetím. Že? A to si říkal při tom prvním rozhovoru, tuhle historku, jak, PJ led, Jo, tak to je ono, jo, tohle to. Je, no, je to ta historka. Jo, jo, no. Že tě, že tě otevřel dveře a ty tady nebydlíš a já tady bydlím. Jo, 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 jo Dobrý, tak, to, tak, tak, ty, tak to je jiná, tak, tak to je jiná. Tak to už jste viděli v tom prvním díle, tuhle historku, teda jste slyšeli. Okay, okay. To je jenom jedna, co máš, jo, když říkáš, že jich, jich víc. Tak i hned si jich víc, Ale ty jsou jako hodně to ty jsou hodně over, over, to nemůžete říkat. To nemůžeš. No, je to moc. Je to moc už. No, nebo je to, je to dost. Tak když někde potkáte večer Petra na drinku, tak třeba vám nějakou tuto historiku řekne. Nebude já jsem opravdu chtěl říct to stejnou, ale protože mi přišlo, že tato, ne, tak mi se třeba stalo, že já jsem žil s, s Kelisem, že jsem žil třeba dva měsíce v jednom bytě, že To mi řekni, miluju Kelis boty. No. A největší felák prostě, jako... Pak úplně stej, i, ten, jako, ten živ, jako životní takový jako prostě stejný typ, jako jsme my, akorát, že on žije v Fidel jako v Philadelphia a my žijeme tady v Praze. Ale ten, ten life jako je podobný, když to tak, když o jako třeba brka všichni přesně všechno, jako ale taky, že pro ně to je taky hrozný jako deal. se pro nás vždycky jako to přišlo jako, že to má jako easy fréři jako víš, že jako něco natočí a hned co vůbec ne pro ně je to prostě fakt jako než se dostat na to jméno vlastně a pak mm. volu tváj, víš, co mm, je to taky to pro něj nebylo prostě jednoduchý, když třeba když mi vyprávěl, že jezdil normálně ve Fili, že jo a <coughs> nevím, jak se to stalo, ale oprcal prostě tu, že jo, Rickyho ojoli holku, to že jo. Jsi, To jsi taky říkal tady, ty vole. No, ale musel zdrhnout do toho, že jo. Do, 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 San Franciska kvůli tomu. Jako, že Ricky ojola. No, už chtě, chtěl sejmout. Prostě jako ho... zabít. No, ho chtěl sejmout prostě, jako. Jako real life, prostě boom. A pak jsou ty záběry, když si všimneš, že on vlastně jezdí ve Fili a najednou je jako by, že jo, na západě, že jo. Tak tam jezdil prostě celou tomu, než se to nějak jako vyšumělo, ta situace. Hmm. Jo. A to jsem, ty taky, že se spoužili, že tak jsem udělal hrozný věci, ty že jo. je ty Byl ze mě potom, ale vždycky mi říkal, jo, ty ve, za to DC, ty ve, hlavně, ty musíš u toho vydržet, prostě, něčo, jako... počkej, a tuhle historku jako něco podobného si prostě říkal, jak on za někým zdrnul, říkal si o tom a řekni mi nějakou historku, teda ti pomůžu ze Stevajkem. Ze Stevajkem, tak ze Stevajkem bylo to, že jsme jaké na sánc. A bavíme se, vej, a on mi říká, ty padí, you know white, no? mi říká, říkám, jak, no, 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 my, jako, a mu říkám, že mu jako táta je jako cigán, víš co, a to, je, yeah, já jako, říká, to, já to jako vidím, že máme podobný jako osudy v tomhle tom. A přitom mě jako viděl poprý v životě, víš co. On je takový jako, jako preacher úplný, víš co. A mi to začal vyprávět o tom, že vlastně, černo... jak to je jako černoši to mají těžký, nebo No, co? no, čer, jako jakože černošská komunita, úplně mi to vysvětlil takovým stylem, že mě vlastně mi to bylo hrozně jako uh, podobně jako family, víš co, s ním. Mm -hmm. Že to bylo takový, jsem si říkal, ty jo, to, no, tak je, jako vlastně. A tam byl jako Stevajk, který je prostě největší G, že jo. Byl ale takový, oni takovýhle, přesně takovýhle lidi, jako je on, Kellys, který mají za sebou, protože oni v tom biznise jsou už dlouho. Jo, oni vědí, jako o co go, proto ty lidi jsou, kde jsou teďka, jo? víš to, nejsou, jako, nejsou to v podstatě, že takový to, jak rychle vystřelíš nahoru a pak jako krásně padáš dolů, že jo? víš, že oni jako věděli, o čem jako mluví ten týpek, že on už tenkrát mi říkal, a to ještě ani nebylo, to ještě zlomé za čokolit, že, jo? že si chce udělat jakoby firmu, která se bude jmenovat jako Dirty Girl Kids. A říkal, eh, that's jako víš. Měl business plán už tak a dopředu. No úplně, už to věděl prostě ten týpek, jako. Mm. Dobrý byl. A historka z nějaká, nějaká s Colinem McKayem? Tak Colin McKay to jsou Red Dragons, jo. No to byl to ten te... ve to je jediný, co vím, že no, ale je Red on, Dragons. Oni, to, je to jejich taková partička, že jo. Moses Von, Denny, Way, a ještě jsou tam nějaký týpci. A vlastně já jsem to pochopil tak, že jak jsme byli v tom baráku, jak jsme chodili nahoru za nima, že jako udělat bordel je vlastně jako Red Dragon, že jo. Takový, takový jako fotbalový chuligáni. Přesně tak, takovýhle jako jako štál, protože tam, tam, byl tam ten semi winter, který taky byl z Austrálie týpek a oni se, že ztratili klíče od toho baráku, tak rozkopli ty dveře a vlastně je vysklili, že jo, celý. A on, když to vyprávěl, tyhle důstali, tam všichni sedíme a Colin McKay tam je Red Dragon, Red Dragons, Red Dragons. <laughs> Takže tohle to je jako, je to crew vlastně, není to, oni pak udělali to jako, jako by to značku, nebo něco? Jo, kruž. jo, všichni měli to RDS na tričkách, že jo, já to byly přemysl. to tam trička ložiska, nebo něco takového, ne, to bylo. Ne. Je to možný. Jo, nebyly to jako skate, to je jedno, i kdyby to byly, prostě to je jako jich, jejich crew, že jo. Mm -hmm. Takže, a tak koliny, tady, tyhle, to jsou jako týpci, Libové, jsem se ho ptám, a říkám, tak co, víš, jako, co Denny? No, má koleno v prdeli, a to bude, říkám, se mi líbil, jsem zká, já jsem na tebe koukal, ty s kámošem, víš, na plembí a to, jsem ještě uměl na streetu. <laughs> víš, tak, ale všichni jsou vlastně, jsou norm, jako, já nevím, jak to říct, prostě každý to vždycky vidí z nějakého patra, jako, když se koukáš na ty lidi, ale tak to, on ti pak řekne, že to pro něho bylo úplně přesně jako pro tebe ten den, když jsi natáčel, mm -hmm. víš, víš, jak, já nevím, jestli to, jako, to přirovnání toho, akorát, že oni žijou ve státech a mají nebo oni jsou z Kanady dokonce, že Tyhle. Takže oni mají... Colin z Kanady, Denny myslím není. Denny není, jo, já myslím, že taky je. Já myslím, že Denny... A Rick Howard ale je, ne? Rick Howard, jo. Jo, jo. Jako Rick McCrank... To je taky Kanada, to, že? To je taky Les Vancouver, kuduru, Taky, jo. Jo. no. Jo, jo, Oni jsou všichni to... tam z toho jo, jo. západu. Ten východ je. Nulovej jo, jo. na skateboardu. To, kebek, ne? Ne? No, to taky, je Quebec, <laughs> ne? taky, taky. Free ano, to je Francie taková už jo. Seno. No. <laughs> Dobrý, tak jdeme od historik, tady s DCScema pryč, jdeme k té botě, přímo k týdle botě Striker. Řekni mi to, jaký je to vůbec proces, co se vymýšlí první, že si tvar boty, materiál, co se vymýšlí první, nebo jak, moc ty si... oni ti nabídnou, oni ti nabídnou různý jako styly těch, jak by ta bota mohla vypadat. Jo, až potom, co se vlastně, potom si zjistíš, když se na to podíváš, že jo, vlastně na tuhle ten, jako na ten striker, tak of course, že je to takový vlastně jako jednoduchý, co já jsem v tu chvíli hrozně jako Chtěl. chtěl. že jo. Až na to, že tohle to jsem třeba chtěl jako jinde, že jo. Jsem chtěl prostě, jo, ale tak v to prostě Chtěl si to když jinde, jo, mít? No, no. Nechtěl jsem to mít takhle prostě jako od že chtěl jsem to třeba jako do ale on, na to konto, že ono to bylo tady vzadu, že jo, takže to nešlo. Takže jsi to nechalo tak, jak to prostě jako by bylo, mm -hmm. s tím, že eh, oni to takhle prostě udělají tu botu, tohle, a pak ti to pošlou v takovém, v takový jako aplikaci, a ty pak vlastně sedíš doma u kompu a takhle jako překlikáváš si barvy. Víš, jako, a ono tě to různě mění, že jo? takže tam bylo prostě vlastně tisíce barev. Jako jo. A co třeba materiál? Materiál, no to, to, taky, no, to bylo právě s tou barvou, ono ti vždycky jakoby napsalo tam v té v tý, jako v aplikaci, že jaká je, jako by to suit nebo letter. Víš, že ti to jako psalo, v jakých barvách a v jakých kombinacích by to šlo vlastně. A jak moc nakonec ta bota vlastně byla tvoje? Z kolika procent? Jako říká, že už ti tady zatrhli, že si chtěl DC tady, oni ti ho dali dopředu. Co? Ty si neměl přece jako stoprocentní slovo, ta bota musí vypadat takhle, tak vypadá Jo, jo, takhle. jo to bylo, tak, ten koncept oni měli jako vymyšlený nějakým způsobem. Mm. A nebo takhle, oni ti prostě každému z těch jakoby jezdců, který mu dělali tu botu v tu chvíli, mm navrhli, jako co by mohli jako chtít. Že? Takže mm -hmm. Ruben ten si vybral kutníčkový, jo, Henning si vybral prostě tenkrát takový jako rádoby, já nevím, jako Linksy, že? Mm -hmm. jo? Jody ten si vzal vlastně takový jako bačkůr, takový jako placky, jo? že byly kulatý hrozně. Mm -hmm. A já jsem si vzal právě s tou jako menší špičkou, že? nebo mě se v tuhle tu chvíli tyhle ty, jako by, by z těch možností. Ale myslím si, že tyhle ty jsou jiný v tom, že Oni neměli takhle tu tu, takhle Ten šéf, nebo co myslíš? Ne, ten šéf tam byl prostě, ale tu patu, že neměli takhle vysoko právě. Jako, že tohle je moc vysoký. Jo, a hlavně tam nebylo DC tady podle mě napsáno. DC shoes, Takže to, že to nějaká... DC, že to je jako issue tohohle toho, že to tam nebylo. Mm -hmm. Že ta bota byla prázdná, tady bylo jenom takhle to DC, a, mm -hmm. a tady vlastně, tady to bylo vlastně úplně jiný ten jazyk, že tam bylo ty a European jako... A nestalo se třeba, že by... Jste dva lidi z týmu chtěli jako tu samou botu? No to ne, to bylo, tak jako vybrali ty lidi v tu chvíli, že každý jako věděli, že každý má jiný styl, jako, víš. A já jsem si, víš co, já jsem vždycky jezdil v takových placičkách, jako Ruben ten chtěl, tak ten jezdil prostě ty, že jo, ty dirdeky, kelisy, jo, takže si vzal takový kotníčkový, ty už si ani nedělají podle mě tyhle ty boty, jako. A Henning ten vlastně jezdil takový, no, já nevím, čemu to přirovnám, no, takovýhle, no, prostě takovýhle, jako takovýhle, to je z že jo. Hmm. Z někde, no a Jody tam měl vlastně takovouhle podobnou botu, ale úplně jako taky jiný tvar to byl. už se taky podobně nevyrábí. Když jsi vybíral na tuhle botu parvy, uh, Mělo to nějaký význam? Já myslím, že byla nějak hnědo a kostičkovaný to DC, nebo jo, co, co, byla jo. ta tvoje bota? No hnědo, hnědá s černou podrážkou a vevnitř byly ty kostičky. a ty byly na tom DCčku, ne? Ty kostičky nebyly? Ne, ne, ne. Nebo možná, ne, ne, nebyly. Byli. Nebo teďka nevím, těho. A čím se jako přišlo ti jako hnědá jako to už dobrá? Už bylo neko... tolik, tolik jako možností. Ne, já jsem chtěl vždycky. Že jsi to mělo pro tebe nějaký význam, ta barva třeba. Jako hnědá, jako. No tak v course, že jo. Jako letná, no v no, ne, jako víš co. Hnědá, vlastně, že cigáni, vlastně černá, že šlapeš v asfalt a, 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 kostičky takhle, že jo, Vy musíš vypadat dobře. <laughs> <laughs> jo, to takový ten jako anglický starý. No, že k tomu bylo, že oni k tomu dělali ještě trička a, a čepice, že jo. Mm -hmm. Ale, ale ta klavitře, já bych to já, jsem to, já jsem to vlastně vybíral tak dlouho, mm -hmm. že už jsem byl fakt jako slovo nešťastný. To je jako když ještě třeba pro kachliky no, do, kou, do koupelny, přesně, tak taky nevíš. a prostě že? nevíš, ale je toho tolik, jo. A máš fakt jako na výběr. A teď furt jsem tam jako seděl, že jo, čuměl, ty jak tam nějak už něco vyberné, ty jo, z toho děláš jako vědu, příbudeš budeš mít další, vole. A říkám, shut the fuck up. <laughs> Spaníšu. <laughs> <Fair. laughs> takže u toho vlastně seděl ještě jako ten, že jo, Kelis, vlastně, když jsem to vybíral já, jo. Jako tu, mm -hmm. tuhle, takže si říkal, jo, tohle je takový jako decentní. Protože já jsem nechtěl, aby, to, aby ta bota vlastně byla jenom na ten skate aby si, si mohl říct, aby si jí mohl říct třeba i můj táta, víš. no ne, jako víš. Na to tátu myslíš furt, je hrozně hezký. Ty no ho, ne, prostě. tak je to tak, víš co, tak, tak je to, jak, tak to je jasný, ty. já jsem jeho krev a on je moje, že tak. Počkej, říkal třeba táta, Petře, já vem tu hnědou. No hlavně ty boty nikdy neměl na sobě, že, takže to je úplně, říká, co to je za boty. <laughs> Podle mě, víš. Ne? Jsi jako přišel táto, hele, udělali no, boty. boty. Jo, no, dobrý. A, ah, ok, díky. Ne. Měl z toho radost, že, jako, že to, ale vlastně jako nikdy, no, <laughs> pro mě je to moc to. On to má rád, ty jako boty, no, jako... Mm. Ale, ale vždycky má jako radši ty, že jo, Svědčí jako to, jako víc, přesně ty puffy, když to řeknu. Jo, no, jo, no, víš, ne? Víc na edu. No, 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 přesně. Ne, ne tyhle ty ty, že jako placičky. Co tě na té botě, mě zajímá, třeba bavilo nejvíc, jako jestli byla měkká, tvrdá, malá, právě málo lok, nevím, něco? Mě, mě jako na té botě bavilo to, jak ona byla vlastně ten, jak byla jako úzká, uh -huh. protože v té době je to DC, teď je to úplně někde jinde, Teď uh -huh. Teďka si otevři si stránky DC a vidíš tam prostě boty, které jsi mohl třeba tenkrát obinat jenom u Vancu. Jo, víš, jo, jako jo, slip a různý takový jako placičkový a pak tam máš, že jo, víš, jako ty sneakers, že jo, a tak, víš, takže to tam třeba vůbec jako nebylo v té době, když já jsem si tohle to dělal. Takže já jsem to vlastně chtěl udržovat v tom, ale Třeba tohle to už je mnohem vychytanější, tahle ta podrážka. To už je, ne, nevím, jestli je to Vulcanize, ale je mnohem víc gripy. Mm -hmm než co, co, jsem měl třeba já na té botě. Že ta byla taková jako tvr, mnohem tvrdší. Jako že klouzala? Mm, jako jo. Jak se ti vůbec v těch botech skateoval? Ale já nevím, já jsem jich skateoval málo. <laughs> ne, měl se... <laughs> jako prostě <laughs> <To> se... <jo. laughs> jsem... Já mám jako na fotě, to prostě na jo? Jsem měl asi chvilku, ty asi troje, ty <laughs> Já mám nice shoes, ty vole, no. to fakt jsi. Ne, jsem, Počkej, měl si fakt troje ty boty jenom, jo. No jen tybe, moc jsem jich neměl. Poslali mi, tenkrát mi poslali prostě, nevím, abych nekecal, jo. Třeba deset, jo, deset párů mi poslali třeba. A <laughs> já nevím, z toho jsem prostě sedm, jsem prostě rozdal, že mm -hmm. To je táta, strýd, a to bude, než že? Než jsem než to než prostě je. rozdal. Nevím, jestli jsem někomu dal jako, jako z kamarádu. A troje mi zůstaly, a jedny mám, jedny mám, jedny pořád mám, jako, Doma jako skovaný. Jo, jo. Je tý nebo nový? No, chodil jsem v nich, no. Nejsou úplně nový. Protože mně se stalo to, že jak jsem to měl u rodičů, tak nás vykradli. Mm -hmm. Jo, nebo nás, mm. tátu. <laughs> Víš, Jasný. A šli to prodat do skatechupů, jako do hloubětí. No. Tam je takový skate shop prostě projdeš. Takže jako... ty čorkaři poznali, že to je skateová bota, tak šli. No ne, oni ukradli všechno, co, co tam prostě jako bylo v tom sklepě. Vlastně. Jo. jo, že vykradli ten sklep, takže oni tam jako vykradli prostě skatey, boty, co jsem tam měl skoro všechny, že jo? bundy, no, víš co, máme mm -hmm. věci, táty, prostě vš... jako... A nic jiného nenapadlo, že pak šli vlastně a šli do toho skate shopu, jak je v Hloubětíně. Mm -hmm. Taková jako malá bouda, fakt mm -hmm. super skate shop, jako po té zastávky, když by si jako prošel vlastně to, tím, tím, náměstím, by si šel vlastně jako rovně tam a tam takovou tak jako, to je jedno. Tak, a ten týpek mi v tu chvíli volá. A nech se mne teďka jako, mm -hmm. se jako, mluvám, jako to jméno, ale mi volá a říká mi, hele, hele tady to, přišli nějaký frér, že mají tvoje věci. A já říkám, cože? A říkám, tak dělejte, jak tam mají zamky. <laughs> OK, tam <laughs> zamyká frér, že jo, ty tak tam, tam přijíždíme. No, úplně a, a jaký Ukrajinci, že? A, a vrátili úplně všechno. Tak dobrý. No, takže vlastně vrátili ty boty a ty skatey, co jsem tam měl. Víš, jako každý ten promodel, hmm. co, jsem, co mi udělali, vlastně. Já jsem pro u Impactu neměl vlastně. Neměl, si je zdrhnul k Elis. No ne, ale měl jsem tenhle ten, že jo. No to byl takovej... No ale byl, ne, ne pro model tým, a, jako. Tým, ale... No tým si byl ty v té době jenom. No právě ne. <laughs> <laughs> tak jo, <laughs> no, tak asi byl tý. Takže asi jako... No neměl jsem, třeba Lukášovi jste udělali, že jo, vlastně. No jasně, A jo. to je na úkor toho. Jo, jo, no vlastně to bylo... Protože jsem měl mít ty, Exchange vlastně, a pak, přesně tak. A pak si prostě... Vlastně... On no, to, že dělal to Boro, přece na těch, na těch 100 jo. Lukáš. Jo, no, no, to je... Z <laughs> těch 13, jo, kolik. To se To bylo ještěž, mene. No, jo. jo. Tohle zase to měl ty mega rád, tenhle skate, tělo. Ale jsou tam, měli jsme udělat normálně zase to, tady jsou ale naopak vytištěný ty ička šedivý, že jo? Já jsem to blbý, já jsem se učil v Korelu. já jsem se učil v Korelu a dal jsem ty ička jsou, jo, tady je nose, a ty ička by měly být, ty Aha, šedivý by měly takže být, takže tady jako, je nose, jo? ano, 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 A ah, OK, já jsem se, že tady, no. Tak to je hustý. Bohužel, to, to nevyšlo. A ak... tohle to je, na tom si jezdil ty? Ne, to myslím můj synovec. A, okay, tak to hustý. To se mu řekl, ať si namaluje první design. Ty I love, to ve, skate, skating? No. Skating. Zabe. Sure. Sure. Libovec. To jsme tady nedal, no? Nečumal. to nečuma ubal. Tady ty mám... <laughs> Tam je všechno. to no, je no, super, no. <laughs> v té době nebyly ještě tak jako sociální sítě, jak vypadalo promo takových bod, kolik z toho musel nafotit, natočit, nebo? To, to bylo to jako jedna velká tour vlastně přes celý léto, to trvalo od, od konce, vlastně na, od, od konce, do, na začátku května až do, do října mm -hmm. a po celém světě jakoby. A měl si jenom tyhle boty a všechno si dělal? Ne, v tak to jsme jezdili jako všichni, že jo. jo. Ty, ty, ty zrovna, jako by já, Henning, Ruben a Jody, tak jsme jezdili vlastně po celou Evropu, jsme projeli, mm -hmm. pak jako ve státech, že jo. A vlastně ke každý, ke, jako ke, ke, ke každý jako by ty release party, jak on se tomu říká, že jo, release party, bylo to, že vlastně si přijel, vyzvedla tě normálně na letišti limuzína, že jo tam vždycky v tom, to vždycky ten her, ten her, jsem v tom toho, jsem si říkal, počkej ty svině, ty vole, ujíš, ty vole, co mě na chvilku vyzvedl. Můžu takovou řecíka. A vždycky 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 pafy a paf, říkám, počkej, ujíš, jako chvilku. Takhle vycházím z toho letiště, vždycky si dám si do to, toho hamra, co si dáte a já dám si to. Uh jak se to říká, prostě nás nemíchat. Jo. Jenom protřepat. Jo, ne, ne. Pro nemíchat. Jo. Jo. Takže takhle nás, ne, to bylo, to bylo už, pak už to bylo jako moc, jo. A každýho zvlášť, že třeba mně se stalo, že já jsem letěl, jenkrát jsem letěl s Joe jsme byli v Miláně, jsme letěli ve stejném vlastně na leta, že jsme byli na stejném jako by to, že někde jsme přestupovali až stejně, jako mm. vůbec jak pojedeme spolu. A přijíždíme vlastně ve stejnou chvíli. A místo, aby poslali jednu tuli limuzinu, přišli dvě. Takže já šel do té jedné a on do té druhé, že jo. A já říkám tomu Fredovi, ale nejde zavolat do té druhé a frére, of course, co <laughs> si volal jsi frére, jsi jmen, tak co, co si dáváš, těma? A Fred, no, ale já jsem si chtěl dát něco k jídlu, říkám, si pizzu ne, home alone, Víš? Tak nás takhle vozil a, a... a, jaká byla release party tyho, těch tvých bod, když říkáš, že každá ta bota měla nějakou release party? Bylo to nějaké jako, že... Je to myslím, že bylo i tady. Tady v Praze to taky jo. bylo. no, no. no to bylo vlastně na újezdě, že jo, uh, v takovém tom mexickém... Uh, v tý, jo, cantina. V té kantýně to vlastně bylo. S tím taky, že přijela před muzí, ale v té limuzíně vlastně sedělo jako spoustu lidí, jako, že to bylo mm -hmm. tak jako líz, a pak to končilo nějakou, nějakou taky někde to bylo mm -hmm. u Blue Lightu, že jo. to jo, znáš. je? <laughs> Kde to je? <laughs> Kde to je? <laughs> to mi je. A tam taky byla takováhle party. No. A takhle to prostě bylo ve všech, ve všech těch větších městech pod celém jako světě. Že? Měl jsi nějaký prémie z prodeje těch bot? No, měl jsem e, royalty z toho. Co to znamená royalty? Z, no, hmm. že máš jako jako krá, královské zastoupení za, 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 to, že jsi to jako vymyslel nějakým způsobem, tu barvu. Takže procenta z prodeje? Procenta z prodeje máš, no. Jo. Takže z každý, z každý prodaný bot já jsem měl nějaký kus? Nějaký kus. No. A ty si od té doby, co ti vyšly boty, do té doby, než si skončil u DC, to byla jaká doba? Jako to to období? Jo. Jak dlouho to bylo od té doby? Od, co tě... dva, od 2002 do. Myslím si, že to bylo od 2002 do 2000. Ne, jsem. od 2004 do 2008. Čtyř. Takže čtyři roky jsi měl tyhle boty. No možná ještě to bylo víc, 2002 až do 2008. Osm. Tak proto máš ten zlatý řetěz teďka. Jo? Ne. Jsem dostal otáty. Jaký říkáš, jsi jezdil <clears throat> v hodně typech DCček, v jakých se ti vůbec ze všech DCček jezdil nejlíp? To je to je úlež, že se na tohle to ptáš a fakt je to hustý, že mně se vždycky jezdilo nejlíp v těch botech, které nikdy nevydali. Takže jako v těch vzorkách prostě. Počkej, vzorky byla ale třeba, že to byla stejná bota, jenom jiná barva. Ne, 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 oni, oni, měli, oni nám třeba posílali, že jsi měl, vždycky si měl se, se základní jakoby, boty, když říkáš nejlíp, jako, mm. že jsi měl základní jako, boty, vlastně, které chodili vždycky, mě třeba že, jo, ty strikery, ale v jiných barvách. Jo. Pak mi chodili právě různý takovýhle jako bufy, který jako, teď, já jsem s tím prostě, kelly si mi chodili hodně, že jo, a tak, enbo, prostě linksy, nebo to, nevím, tve, teďka nechci jako lhát, nebo jako hmm. jsem se vymýšlel, prostě mi chodili taky jako jako buffy boty, jo. Hmm. Ale do toho oni ti posílali boty, který by mohli oni vyrobit, hmm. jo, který oni furt měli, že to je vždycky takhle. Hmm. A v těch se mi jezdilo třeba vždycky stokrát líp, jako, hmm. víš, než, než právě v těch než... Ale Ale nejvíce měl asi, jako nejradši měl ty strikery, protože to byla vlastně jediná bota, která... Ty říkal, že jsi měl troje? Reefy ale troje. Ne ři... Jo, no, no, jo, takhle. Ty myslíš ty, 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 svo, ty svoje promodely. No, jsem jasně. Dal troje. No. Ne? Ale i tyhle z těch, oni pak je začali dělat jakoby v jiných barvách. Jo, takhle, ty jsi no. jež... jo, jo jo. Víš, oni to, oni to udělali vlastně, když to, když to začali dělat, tak udělali. Jasně ten... A od toho se vlastně odvíjí, že pak byly třeba tyhle, ty mm -hmm. byly celý černý, jo? kožený. Mm -hmm. Pak tyhle, ty přesně jako jsou tyhle ale tyhle to je nějaká... Tyhle jsou jako semišový, tyhle jsou takový hladší, jo, jenom abyste věděli. Jo, jo, no ale to není přece jako kůže, že jo. To já nevím, co to je. Nějaká, nejaký... Tva, nějaký... Nějaký shit. <laughs> nějaký šir, jak sak, jo, přesně. Sami to jsme zachrání něco, tu, ne. Ne, já mi se líbí tyhle semišky, jsou jo, jo, jo. dobrý. Ale, ale, vidíš to, jo, sám jako... Takovýhle, prostě je to klasický design, jako černobílý prostě. vždycky černobílý. No, vždycky říká, s tím nic neskazíš, jako. Ale správně podle mě by mě udělal celý černý. A i když ona je fakt jako hmotnější, tahle ta bota, než. Třeba ty nové stevajky jsou lehčí než ta bota. Že jo, veď? ale je to tím, že ta pata je prostě tady nabitá. To tam dřív vůbec nebylo, že jo. vůbec se si jde ještě vytáhnout třeba. U některých právě nešla vytáhnout dvožka. že to bylo přímo. A u se jde hele, No, tady, jo, máš to tam. Co tam je? No, je tam ten vulkan, Máš tam tu tu, Takovou... A to jsi měl, měl ty taky? Ne, to tam nebylo, právě. jo. Aha. Byla čistě jenom to, ale měl jsi zase silnější, jako by tu, že? Bůh, hm. Je prostě mnohem, jako je... designově ta bota je stejná, ale mm. je jiná. Jako. Jo, I ten jazyk je prostě mnohem víc puffy, protože dřív to nebylo tak puffy, jako, že asi, že když si dáš prostě, víš, to takový to. Um, nártlovku, tak aby to to. No. Ale jako jo. Jo, udělal si hezkou botu. <laughs> to je, no. Ale jsou tam hezčí prostě u toho díky. no, tak to, je <laughs> to je jasný. To je jasný. To kdyby bylo na výběr, jak jsme se třeba bavili, že jo, ne, jsme to, když jsem sedli, tak ty Rudy Johnson, tak ty byly nejvíc, jo. Ty první s tím DC Hovackým tady. tady. tak jsem měl, že jo. No, nejlepší, no, nejlepší. No, nejlepší, no. A te, ty, byl, a ty, si kolikrát opravoval přeci? Já upravoval všechny boty. No já vím, ale tyhle ty jsi, třeba, tyhle ty jsi měl mega rád, že jo? No mega rád, to neměl si každý měsíc na nový boty, že jo? Tak jako všechny boty jsem měl to byly, rád. měl jsi, měl jsi víckrát tyhle ty, ne přeci? Ne, ty jsi měl jenom jedny. Jenom jedny, OK. Bedě potom měl. Jo, Bedě, to je hrozný špička, ten Bedě, ty vole. No. Kde je? <laughs> u sebe v hospodě. <laughs> jo, u sebe v hospodě. Musíme pozdravit. Čau, Bedě. Čau, Bedě. <laughs> Dneska přijdem, jo? <laughs> <laughs> Chtěl <Chci laughs> jsem <si laughs> co dodat, ale radši <laughs> ne. No tak dobrý, tak tohle je konec tohohle dílu speciálního o DCčkách Striker. Abyste se na tyhle boty ale nemuseli jenom dívat, tak pro jednoho z vás firma DC vám věnuje podle vaší velikosti jeden pár bot. Takže budeme soutěžit, budeme soutěžit, ale na našem předplaceném kanálu Hero Hero. Takže kdo má předplacený náš kanál, tak ať neváhá si zasoutěžit, kde Petr vám dá nějakou úplně super dobrou, super dobrou soutěžní otázku. Já to bude. Tak třeba zrovna by tyhle strikery vyhrajete. To už je ale všechno, takže díky čau, díky moc ještě jednou DC za tuhle soutěž. Díky Petrovi, že přišel. A díky, Díku. že nás sledujete hlavně, to je hlavní. Přesně a sledujte to, protože tohle ten podcast je nejlepší. Saps. Saps, niggas. <laughs> Dík.